Ahoj lidi, teď uvidíte spoustu zajímavých věcí pod mikroskopem a budete žasnout nad tím, co jsme natočili. Při natáčení v našem věčném terádiu jsme si všimli tohoto visícího chomáče a kousku půdy na této větvičce. Zřejmě se jedná o umělou konstrukci vytvořenou jedním z obyvatel terária. Rozhodli jsme se podívat se na něj blíže a prozkoumat ho pod mikroskopem, tak jsme ho opatrně odstranili pinzetou, abychom nic nepoškodili. Musíme rozebrat schránku z kousku dřeva a kamenů, abychom zjistili, co je uvnitř. Práce byla velmi obtížná, protože předmět měl v průměru jen několik milimetrů a my jsme nechtěli poškodit to, co je uvnitř. V jednu chvíli z něj vykoukla nepochopitelná věc. Vypadal jako prst zombíka s černým nehtem. Co to je? Otevřeli jsme naše kindervajíčko a zjistili, že je to nějaká housenka nebo něčí larva. Upřímně řečeno, je to docela roztomilé. Má tři páry drápků, kterými chytá a lepí kousky půdy. Zřejmě si tuhle skořápku postavila proto, aby se uvnitř proměnila v nějakého brouka. A okolní kameny fungovaly jako maskování a ochrana před predátory. Koho by konec konců napadlo jíst odpadky? Vzpomínáte si na pájecí pastu z AliExpressu? Prostě ji nanesete na drát a pasta se po zahřátí změní v kov. Rozhodl jsem si, že se na ní podívám blíže, abych pochopil, z čeho se skládá a proč má takové vlastnosti. Nevěřil jsem vlastním očím, když jsem viděl, že pasta jsou vlastně jen miliony mikroskopických kuliček kovu, které plavou v husté hmotě, která má nejspíš konzistenci medu. Takže drží pohromadě a nerozptylují se. Přesto nedokážu pochopit, díky jaké technologii se Číňanům podařilo vyrobit takové rovnoměrné mikrokuličky ideálního tvaru. Máte nějaké nápady? V každém případě je to dokonalý vynález. V důsledku zahřívání se všechny kuličky přeskupí a vytvoří jednu velkou kouli dostaveného kovu, což pájení značně usnadňuje. Na tomto kanálu je naše video o naší cestě do Dominikánské republiky. Jeli jsme tam zkusit těžit zlato. Podívejte se na ně, pokud jste ho ještě neviděli. Přivezli jsme si odtud domů písek, který jsme našli v řece, a rozhodli jsme se zjistit, jestli opravdu obsahuje zlato. Stejně jako Dominikánci si ho uchováme v malé lahvičce a nyní sediment podrobíme mikroskopu. Vidíme spoustu barevných oblázků a dokonce i nějakého živého tvora, který s námi přeletěl půl planety a už rok nějak žije a nedělá nic jiného, než že ty oblázky obrací. Vedle nich vidíme velké žluté kameny, což je nejčistější zlato, které jsme vytěžili z řeky. Zdá se, že nás Dominikánci neoklamali. Tohle jsou zlatá zrnka na mém prstu. Jednoho dne je přetavíme ve zlaté slitky a zbohatneme. Potní žlázy na prstech se mi kvůli takovým snům trochu zapotily. Zřejmě si vzpomínáte na švába Marlbora. Ano, je stále naživu. Vždycky mě zajímalo, jak se mu daří šplhat po různých površích a pevně se držet čehokoliv, dokonce i hladkého skla. Ukázalo se, že na špičkách tlapek má k tomu několik nástrojů. Především tyto bílé polštářky fungují jako přísavky. Nechápu princip jejich fungování, ale zřejmě jsou vytvořeny tak, aby se přichytily k hladkému povrchu. Na každé noze je několik polštářků. Ale pro nerovný povrch jsou na špičkách dva ostré háčky, kterými se přichytí na kameny a kůru stromů. Jsou tak ostré, že snadno přilnou k horním vrstvám kůže prstu a drží tam poměrně pevně. Když za ně zatáhnu trochu silněji, jen tak protrhnou pokožku. Náš odběratel nám poslal video, na kterém nějaký holohlavý muž dává pod mikroskop banán a zjišťuje, že v jeho dužině lezou červy. Vyděsil jsem se a rozhodl se, že banány nebudu jíst vůbec, dokud si to sám neověřím. Tak jsme vzali banán a udělali přesně to samé. Banán rozřízneme a dáme ho pod mikroskop. Začneme ze strany slupky, která se skládá pouze z buněk z vlhkostí. Jak vidíte, není zde nic živého. Přesuneme se k dužině a zde můžete vidět různě tvarované skupiny vláken a nejrůznější defekty. I při velmi velkém zvětšení jsou vidět pouze barevné buňky naplněné škrobem a nejrůznějšími chutnými látkami.
žádné červy najít nemůžeme. Takových videí vzniká mnoho, aby klamala lidi a získala díky tomu spoustu zhlédnutí. A zdá se, že se jim to daří. My ukazujeme pravdu a proto máme zhlédnutí méně. Lidé denně používají mýdlo a pěnu na mytí sebe nebo jiných předmětů. Ale netušíme, jak úžasně to může vypadat pod mikroskopem. Vezmeme si malý vzorek a podíváme se pod zvětšením. Pomocí speciálního osvětlení uvidíme mnoho buněk různých velikostí, ale téměř stejného tvaru. To připomíná strukturu molekul složených z atomů. Při vysychání se slabší sloučeniny rozpadají a předávají svou vlhkost silnějším, takže struktura může existovat dál. Po uspořádání Stefanova křečkária nám zbyl kousek uschlého mrtvého mechu. A nyní si ukážeme proces jeho vzkříšení. Díky jeho struktuře se kapka vody položená na vyschlý mech okamžitě transportuje po větvičkách a každý list dostane potřebnou vláhu. Listy se rozprostřou a nakonec se vrátí k životu. Je neuvěřitelné, jak příroda dokázala vytvořit rostlinu, která dokáže umírat a znovu ožívat a žít tak velmi dlouho. Někdo mě požádal, abych pod mikroskopem vytrhl chlup z lidského těla. Myslel jsem si, že z toho nic zajímavého nevyleze. Ale podívejte se, jak hluboko v kůži vlastně zůstává chlup ukrytý. Vytáhl jsem ho a on se protáhl z hlouby lidských tkání. Jen se podívejte, kolik se jich ve skutečnosti skrývá pod kůží. Už před 8 lety jsme si ukázali, že pravost dolaru lze určit pomocí magnetu. Díky barvě, která obsahuje kov a je přitahována magnetickým polem. Nyní jsme se rozhodli jít ještě dál a zničit ho v zájmu vědy a proto, abychom vám vše ukázali jasněji. Potřebujeme tedy mixer, do kterého vhodíme dolar a naplníme ho 0,5 litrem vody. Nyní jej zapneme na maximální otáčky, čím se bankovka rozdělí na atomy. Za 2 minuty získáme hustý peněžní koktejl. Poté stačí přiblížit k nádobě magnet a pozorovat, jak se v blízkosti magnetu hromadí kovové částice. Je to kouzelné. Dolaru nám bylo líto a tak jsme se ho jednoduchou manipulací pokusili vrátit zpět a následně ho vrátit do banky. Říká se, že tam přijmou i poškozené dolary.